Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na ten nůž. Jedná se o nůž Final Call verze 4 od společnosti Hydra Knives. Jdeme na to. Když vám ten nůž přijde, první, čeho se všimnete, je pěkná velká krabice, která je plná různých věcí. Nemáte tam jenom nůž s pouzdrem, jak by to standardně mohlo být, ale za tu cenu, na kterou ten nůž stojí, samozřejmě není úplně levnej, tak tam dostanete pouzdro, nůž, samozřejmě nášivky, nálepky, šátek, takový ten, který se teďka venku musí nosit někde nebo pevnitř musí nosit, a samozřejmě nějaký další věci, paracord k tomu v barvě oranžový a tak dál. Líbí se mi, že Hydra jde tímhle s tím směrem a že se nás nesnaží vošulit a za ty peníze nám nabídnou něco trošku víc, jelikož ty malinký kravinky stojí fakt jako málo, kor je potom ve výrobě a je super, že tam máme, protože nás to potěší, což udělá tu službu, kterou nejspíš oni taky chtějí. Tenhle ten nůž, pojďme se na něj podívat. Na začátek pěkný pouzdro, vyrobený z Kydexu v kombinaci s nylonem. Máme tady takovýhle nylonový závěs na takovém Kydexovém prvku. Líbí se mi, že to můžeme vzít a přehodit to na druhou stranu, takže z pravýho pouzdra uděláme levý, takže praváci, leváci, všichni se tady přijdou na svý, což je samozřejmě super. Máme tady adaptační šroub, který potom slouží k tomu, že čím vejš je, tím je vyšší to sevření toho pouzdra jako takového. Pouzdro je samosvorný, my si tady můžeme vlastně regulovat to sevření, takže když chceme, aby to hodně drželo, třeba to budeme mít někde na vertikálu takhle pověšený, tak to můžeme samozřejmě hodně utáhnout, abychom museli zabrat, aby nám to nevypadlo jen tak samo. Ve spodní části potom odtokový kanálek a máme tady ty průřezy, který slouží právě na zavěšení třeba na nějaký moléčko nebo něco takového, jelikož samozřejmě ten závěs můžete sundat. Ten závěs je udělaný tak, aby byl pružný, elastický, takže v okamžiku, kdy to máte někde u těla, tak to můžete odtáhnout a vyndat, třeba když to budete mít vedrák nebo cokoliv takového. A ten design je udělaný pěkně, je to obroušený kompletně celý, takže žádný ostrý hrany, funguje a vypadá to zkrátka dobře. No a nůž samotný. Co bychom tady mohli čekat? No hned na prvním místě, když ten nůž vytáhnete, tak si všimnete tohle z toho gravírování laserového, který je vlastně v tom black powder coating, je to Final Call, tedy taková poslední volba, poslední možnost. A máme tady takovou americkou vlajku. Vím, že u verze 3 se to shledalo tak nějak s nějakým lehkým hejtem, nicméně nevidím důvod, proč ne, proč tam nemít americkou vlajku. Je to sice španělská výroba, ale oni to takhle zvolili, vypadá to na tom pěkně. Takže nevidím důvod, proč ne. Co se týče nože jako takového, celková délka je 29,5 cm, 15,5 cm, má čepel 14 cm, má potom ta rukojeť nebo ty střenky jako takový. Hmotnost je necelých 500 gramů, výšku toho nože máme necelých 4 cm, tloušťka čepele je 5,4 mm a ta cena je potom někde pod 5000, je to asi 4700 korun, co takového, samozřejmě může to stoupat, záleží, kdy se na tohle video budete koukat. No, základní údaje máme za sebou, pojďme se podívat na tu čepel. Tak, než se dostaneme k tomu, co já si o ní myslím, tak si řekneme nějaký základní data. 15,5 cm, jak jsem říkal, 5,4 mm je ta tloušťka. Máme to Sex Point, je to taková svažující se čepel dolů. Může to připadat trošku jako Sheepfoot nebo jako Warncliffe, něco takového. Nicméně je to Six Point, to znamená, takhle se nám to pěkně svažuje dolů. Tady máme takový prvek, který slouží pro použití na křesadlo, jelikož samozřejmě všechno ostatní je zaoblený. Máme tam ten black powder coating, ale ten vršek je udělaný, vybroušený tak, aby jsme vždycky mohli v pohodě, v klidu křesnout. Tady máme potom takovýhle jakoby odlehčení, víceméně technický prvek, na druhé straně potom označení a krásnou rovnou čepel. Ta je na tom asi úplně nejzajímavější, pěkná, rovná, bez jakýkoliv zákrutu, samozřejmě velice agresivní špička a máme to celý kompletně vyrobený z oceli, která se jmenuje Sleipner, švédská ocel pojmenovaná po koni boha Odina. Ten byl Sleipner, to je Sleipner, je to opravdu vysoce legovaná ocel, která je v tomhle případě ještě kryokalená, takže je zakalená standardním způsobem a potom ještě je ponořená vlastně do tekutého dusíku, který má někde asi minus 200 stupňů Celsia, kvůli tomu, aby se z toho dostalo opravdu to nejlepší. Potom to má samozřejmě vyšší tvrdost, dostáváme se tady až na 63 HRC a má to i spoustu dalších lepších vlastností, jelikož ta struktura je potom maličko jiná než potom normálním kalení jako takovým, takže je to pevnější, odolnější, kujnější a tak dále, tak dále. K tomu se můžeme dostat někdy si potom rozebrat tady to kryokalení jako takový. Co já si myslím o té čepeli? Myslím si, že ta špička je opravdu krásná, ale rozhodně bych s ní nepáčil.
Ten nůž je udělaný jako taktický, bude toho mít jako prvek svojí výbavy, který zkrátka bude odpovídat nějakým vašim standardům, nějakým vašim preferencím, a s tou špičkou bych určitě nepáčil a určitě bych s ní neblbnul, jelikož samozřejmě tím, že je to 6 point a tím, že je to opravdu velmi tenký, ještě potom s žlutým výbrusem, tak ta špička jako taková může zkrátka nebo nemusí odolat tomu, co s ní budete chtít. Jenom to radši říkám, aby potom tady nikdo mi za to nenadával. Tak, pojďme se vykašlat na tu čepel a pojďme se podívat na střenky. Mikarta oranžová, moc pěkně udělaná, líbí se mi, že to je opravdu jako rozlišující prvek. Zároveň, když to pak máte v ruce, tak to není úplně tolik vidět, ale když vám ten už třeba někde spadne, něco takového, tak vždycky vidíte, kde bude, a opravdu to působí moc pěkně. Ta mikarta je tvarovaná 3Dčkem, takže je pěkně obroušená, pěkně opracovaná, hezky to zapadne do té ruky, jak je vidět, tak díky té délce 14 cm naprostá paráda. Mám tady hluboký first finger groove, aby se mi to zaseklo a nestáhla se mi ruka do čepele, ale zároveň tady mám ještě minimálně centimetr, kdyby měl někdo větší ruce než já, což není takový problém, tak se tam samozřejmě úplně v pohodě vejde. Máme tady bezpečnostní šrouby a máme tady povrch udělaný tak, aby to zkrátka v té ruce drželo a jen tak se nám to nevyklouzlo. Na druhém konci máme takovouhle hranu, je to úderná hrana, která má v sobě dutinku, která v sobě má otvor, tam si můžeme protáhnout třeba parakord, který k tomu dostaneme, a je taky oranžový, takže to pak celkově vypadá moc pěkně. Co jsem tady nezmínil, tak je vyvážení, jak je vidět, vyvážení to je krásně, akorát na ten first finger groove. Díky tomu ta manipulace s tím nožem potom je velice jednoduchá a funguje to zkrátka v té ruce dobře. Držení na revers úplně v cajku, tady by se mi líbil nahoře vroubek, ale nemám ho tady, což za mě nevadí, jelikož ten nůž tak nějak působí zase celkem komplexně, minimalisticky a zároveň dost agresivně. Musím si dávat pozor, abych se neříz, jelikož bych musel udělat na ten nůž soutěž. A no, třeba někdy příště. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost. Tohle to byl nůž Final Call verze 4 od společnosti Hydra Knives na našem kanále Toparmy Shopu. Já vám děkuji, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.